Brněnská velká cena bude za malou chvíli gradovat závodem kategorie Moto 3. Kvalifikace se mi povedla velmi dobře, získal jsem pole position, ale bylo to velmi těsné, protože druhý jezdec Aaron Kane za mnou zaostal o pouhých 52 tisícin, takže ty rozestupy jsou opravdu malé. Tady máme pohled na Derina Bindra, který skončil sedmý. No a teďka si režie vybrala i mě. Brněnská Grand Prix za malou chvíli začne a já se budu snažit samozřejmě bojovat na tomto domácím závodě o co nejlepší umístění a chtěl bych to osladit pátým vítězstvím této sezóně. Tak pojďme na to a doufejme, že se mě povede nějaké dobré umístění, nejlépe samozřejmě první místo. Červená světla už se rozsvícejí a jedem! Tak, start se mi zase příliš nepovedl, ale je to způsobeno tím, že ta motorka mě úplně nejede po tom startu, ale tam jsme mohli vidět, že Nicolo Antonelli, který odstartoval výborně, vyjel na trávu a úplně se zabrzdil, takže tento Ital se strašně propadl tím celým pořadím. Zato já jsem se dostal už na osmou pozici, tady máme Celestina Vietiho, tady je John McPhee v týmu Petronas, ten odjel také velmi dobře. A teď to tady McPhee bral po obrubíkách a tady byl kontakt! No tak, co tady chybělo a mohl jsem jít k zemi. Tam byl kontakt s Johnem McPhee. No, hodně těžký moment hnedka v úvodu závodu. Tady je Gabriel Rodrigo z Argentiny na páté pozici, start se mu velice povedl. Ale už se dostávám před tohoto jezdce, ovšem zatáčka číslo 5 mě příliš nevyšla a vyjel jsem až za obrubníky a propadl jsem se znovu až na šesté místo a tady je Tatsuki Suzuki z Japonska, týmu Paula Simoncelliho, který mě teďka atakuje hodně nepříjemně. Gabriel Rodrigo zatím drží pátou pozici, před ním jede Japonec Kaito Toba z týmu Honda Eisha. A na první pozici je zatím Jaume Masia, který jede výborně a nasadil hodně ostré tempo už v úvodu závodu. Co zatáčka Kevina Švonce, Rodrigo se nakonec udržel na páté pozici, ale nebude to dlouho trvat a budu se chtít dostat před tohoto argentinského závodníka a právě se tomu tak stalo, už jsem se dostal na pátou pozici, ovšem zase jsem byl delší a Rodrigo se vrací na pátou pozici, ale tady je útok a dostávám se zpět před Argentince. Tak doufejme, že to byl konečný předjížděcí manévr na tohoto závodníka. A teď mám před sebou Kaita Tobu, který jede také velmi dobře a jede svůj nejlepší závod v této sezóně. Zatím skončil nejlépe šestý Cherezu. A teďka je na pozici páté, protože jsem ho právě odsunul ze čtvrtého místa. První kolo už je minulostí, Jaume Masia je jako vedoucí závodník, zajel nejrychlejší kolo, 2.24, takže tempo má hodně ostré. Ale teďka se nesmím nechat ujet tu vedoucí trojici, kterou vede právě Jaume Masia, druhý je Aaron Kane a třetí Lorenzo Dalla Porta. Výjezd ze zatáčky 2, to je taková polozatáčka, se mi velmi povedl. Tady mně přišlo, že jsem na této rovince něco získala, dotáhl jsem se na Dalla Portu. Tady jsou ostré brzdy do zatáčky číslo 3, které mě teďka příliš nevyšly. A copak tomu chybělo a mohl jsem vyjet až na trávu. A tady je zase útok Kaita Toby, který na mě ťuká ze zadu. Ztrácí na mě zhruba 0,2, takže Toba je stále na mě hodně nalepený. Tahle zatáčka číslo 5 mě příliš nechutná, zase jsem to tady přetáhl a na prvních pozicích se svádí boj hodně znatelný, protože Dalla Porta i Kane už se dotáhli na vedoucího Masiu a hlavně Kane tam Masiu pořádně oťukává, i když teďka nepatrně ztratil a využil toho zase Dalla Porta. Hodně ostrý souboj se děje na čele a samozřejmě toho budu chtít využít a dotáhnout se tak na tuto trojici. Kaita Tobu jsem už znatelně setřásl, ztrácí na mě tento Japonec vteřinu a 12 tisícin, takže to čtvrté místo mám
relativně pevně ve svých rukou, ale samozřejmě to není konečná, budu se chtít domácí velké ceně dotáhnout na Dallaportu Canetu a vedoucího Masiu. Zatáčka číslo 11, teď přijde zatáčka číslo 12, to je taková menší šikana, teď se jede do toho prudkého kopce a bude následovat levotočivá zatáčka, poté bude následovat pravotočivá a budeme v cíli a druhé kolo bude za námi. A tento konec okruhu mi velice sedí, dotáhl jsem se na Dallaportu a dá se říci i na Caneta s Masiou, takže to je hodně zajímavý průjezd. Druhým kolem a jdeme na třetí pozici, nebo ne? Zajel jsem nejrychlejší kolo závodu 2.18.01, což je samozřejmě potěšující situace, ale chtěl bych ještě zabojovat o pódium a umístění, která teďka nejsou vůbec daleko. Dallaporta je na třetí pozici a tady je kontakt s tímto Italem a dostávám se před něho na třetí místo. Aaron Cané už je také překonaný a teď už zbývá jenom Jaume Masia z týmu Capital Bester Dubai. Zatáčka číslo 3 se mi zase nepovedla projet úplně na výbornou, ale co se dá dělat? Zatáčka číslo 4 už je minulosti, udržel jsem stále výbornou druhou pozici a ještě si budu připravovat útok na Masiu, který zrychluje a trošku mi ujíždí a tady je útok Dallaporty, který se chce samozřejmě vrátit na druhou pozici, předjel Caneta, takže Aaron Cané vypadl z podiového umístění, Masia je stále první, ale už se na něho blížím, na tohoto Španěla. Jaume Masia stále drží první pozici, ale jak dlouho? Zatáčka číslo 8. Tam jsem byl trošku delší a tady měl Masia lepší výjezd. Nebo píše lepší nájezd do zatáčky. Teď přijde tahle dlouhá rovinka a bude sjezd do zatáčky číslo 10, která se jmenuje podle Kevina Švonce. Přezdívaná Švoncovka, tahle zatáčka už je za námi. A bude zbývat poslední úsek tohoto závodu. Tady se mi to vůbec nepovedlo projet a Masia získává nějaké ty desetiny k dobru. To byl hodně nepříjemný moment, který jsem musel ustávat, ale Dallaporta na mě ztrácí už 7 desetin. Takže druhé místo už mám asi v kapse, ale ještě budu se snažit zabojovat o první pozici, kterou drží Masia, ale to bude hodně zajímavé. Je tady útok a jdeme na první pozici, tak jak tohle dopadne. Předjíždím Masiu v poslední zatáčce, číslo 14 a tohle bude vítězství. Je to tady, vyhráváme pátý závod této sezóny na domácí velké ceně, tak to je fantastické. Tak to byl dramatický závod. Jaume Masia vedl, dá se říci, celý závod, ale v poslední zatáčce jsem tohoto Španěla překonal. To byl opravdu finish se vším všudy. Třetí byl nakonec Dallaporta, čtvrtý Aaron Cané, který nakonec nezískal pódium. Pátý byl Suzuki, šestý Toba, sedmý byl Marcos Ramirez, osmý Gabriel Rodrigo, devátý Andrea Mino a desítku uzavírá Celestino Vietti. Jakub Kornfeld skončil na pozici 13., takže také bere body. A Filip Salač obsadil 21. pozici, takže tam to tak slavné už nebylo. Ale já jsem opravdu velice nadšený z tohoto výsledku. Ještě se podívám v rychlosti, jak to vypadá bodově. A také to vypadá velmi skvěle. Mám 171 bodů a vedu šampionát o 15 bodíků před Canetem, takže jsem ten náskok na tohoto Španěla navýšil. Třetí je Dallaporta, který také ztrácí velice málo, 17 bodů pouhých. Čtvrtý je Masia a pátý je Antonelli. To jsou ti moji největší pronásledovatelé, které si budu muset samozřejmě ještě hodně hlídat. A uvidíme, jak tomu bude v dalším závodě. Tímto se s vámi u dnešního videa loučím. Doufám, že se vám tento závod na brněnském okruhu líbil a u dalšího závodu, který se bude konat v Rakousku. Čau!